Myslím, nejsem si jistý, ten já to tam taky nemám. Jelikož to píše, že máme málo ofenzivních hrdinů, tak a tak. Tracer nebo Reaper? Tracer. Merci. Nemáme tanka, ale. Too many support. To je vtipný, když máme tu Anu, tak to vlastně bude hlásit jak support, tak sniper. Jop, mhm. Mampíku, pojď si dát čajíček. OK. Nalej. Ale počkej. Co? On má interakci s Reinhardtem, povídej si mezi sebou. Že jo, děcka, povídej se, jo. Co? Starší s námi, možná tady máme... Jako obě to jsou takový starý rachejtle, víš možná, co? Možná tady má Far Cry od Čína. Však Soldier 76 je táta, ne? Ampe, dáme si popcorn a čajíček? Ne, dělal bych si. Martošu, máš rád čaj? Popcorn s máslem. Co? Máš rád čaj? Jo, ale jenom zimně. Já jsem kdysi strašně miloval čaj a teďka mě to přijde jako jenom špinavá voda. Vůbec nevím, vůbec to dostanou už nemám. Já mám rád jenom... Komu, vole, si uvaříš. Já mám rád jenom jeden druh. Skválně, jestli uvodneš jaký. Takový co není čaj, viď? Latranský, vole. Přesně. Ty jo, Vompe, ty rašuješ normálně. No, rašnu jsem to proti pěti Anám, vole. Ne, tak mají dvě. Jo, no, to je Anamány, jeho, co teďka naděláš, no? Jsem tam skočil, jen tam přiletli ty healy, jo. Mimochodem je jich 6 proti nám. Dokonce! Ale tak kdybychom měli 6x Tracer nebo 6x Reapera, tak myslím, že si ani neškrtnou. No tak pojď Tracer. 6x Soldiera, vole, tak... Nebo no. Mohli by se mezi sebou healovat, ale nevím, jestli by to uhealovali to damage od nás. No asi tady na farmem killy jak svině. Vydrž vampe. To je ono. Budeš mít play of the game, kamaráde. Na balkóně, Ana. Prože slípnula, vole. Proč jsem hodil kvečkem granát? Já si snažím trefit, ale nemůžu. Já chtěl mačknout shift, já jsem, ty vole, co? Proč mám zlatou medaili v damage done? Jak se mi prosím vás povedlo místo shiftu zmačknout kvečko, jak? Já jsem se chtěl teleportovat, hodil jsem si pod noj minu. To stane, no. I Mr. Fapář se někdy utne. Kam rašujete vozíky, tady vytrotli! Taká tohle není Counter-Strike. Tady musíš kooperovat. Prekily se hodí. Dvě Any tady pušou zatracený kart, tak já si dám čajíček, no. Kau. On má taky ten čajíček emote. Ta druhá Ana, nebo ta Tali z Mass Effectu. A dáme Ana! Dobrý. Máme ho balo, ale... Sorry, sorry, kurva, já ti nebudu healovat, když seš popředu. Máš být tady u limuzíny, ve který jede John Fitzgerald Kennedy. No, jak mám toho Reapera teďka healnout, jo? Ten je kdesi v Africe. Ale už si vzali Zeniatu radši. A než tam dolezu, vole. Kurňa. Nezabral ten granátem. Už to vzdávaj, jo, tady tu taktiku. Tak víš co, no přece jenom 6x a na to. No. Už si beru normální no, jako 6x jakákoliv support klasa, to je docela extrém. Jako, vezmu damagera, jako jo, to se ještě dá. Defense možná taky, ale supporta v česti nezahraješ. Marty, naběhni tam, běž. On mě chytil. Já ti healuju, neboj. On mě chytil. Dej tam bordel, kámo. Ty vole, ona přežije ten granát od Tracer, ty jo, když je to na ní přilepený. Kdo? No ona. Ana ne. Já jsem to na ní hodil, normálně přilepil a pochopil to. Vampe, ty si pořád myslíš, že jsi něco udělal, ale ty jo, tady herní kódování mluví proti tobě. No. Tracer nám jiná dělá 400 damage. Ten vojenský skin na toho Soldiera je luxusní, ty vole. A když je to trpíš na palicu, tak 800. On má tu pušku, vole, jak M4. Jo, ten jo, je no. Víc. A to mě líbí, že má jiný model. Down! To jsi nedal. Na dva mají Genji. Au, záda, Roadhog Ultima. Roadhog Ultimatka! Hm? To bylo docela blbý tohle z toho. To
Bylo blbý, no. Tak má play of the game on, protože to byla ulti, neměl normální Kirin. Já počkám tady na vás asi, co? Já jsem ho chtěl uspat, ale netrpl jsem tu blbou šipku. Ty vole, teď mě někdo zachránil prdel, protože ho uspal, když mě zrovna trepnu. To jsem byl já, vampí, nemáš zač! Pomoc, pomoc, potřebuji pomoc. Myslíš? Oh, held. Musíš jít zpátky, vampí, já tě tam netrefím, sakra. Tref mě. Teď jsem se trefil bedle. Já jsem tě trefil, hele, ale jenom jednou. Hele, musíme se nějak dostat k té limuzíně, lidi. No, ten Rudok tam dělá problém. Jo, ale jako líbí se mě na té raně, že ať trefíš koukoliv, tak mu prostě buď to pomůžeš nebo ubereš, no. Když to je teammate nebo nepřítel. Nahoře, Soldier, balkonek. To je ono. Já zabijím Anny, moment. Už jsou vrtuj všechny. Ale už má jenom dvě, hele. Hele, dobře. Všich není tolik. Marty, ty jsi mi ho vyžral. Já myslím, že Marty ti na tohle sere. Moment. Čajček. Hele, ale ten, co má štít, by ho neměl skládat. To nevím, jestli to bylo moudrý. Skurvenej pocit, když se tam naportuje, že bys jim na spawn hodil tu bombu přímo k těm Anám. A on tam zrovna vyběhne Rudhog, jako. Já jsem si ho naštěstí uspal, aby mě nedostal. Kde je ten? Kurva. Hanzo. Jo, tady je. Hopi! Je tam Rudhog? Já jo, ho uspím, jo? Tam, je tam. Ne, netrefil se. Tak neuspím nikoho. Letadlo! Ten Hanzo je problém, bacha na něj. My jsou všichni problém. Healuju tě, Marty. Jdeme. Genji u vozejku. Hanzo taky. Mám to. Děkuji, Marty, Genji. Děkuji ti, pěkně. Štít. No ho netrefila ta bomba, jak je to možné, ty vole. Marty, bav se mnou. Marty, neumírej. On tam zase řeší nějaký mrtvoli, co má tam v kufru, ne? Co tam prodává na černém trhu. Marty! Ne. Kurva! Já jdu slyšet. Se mnou nebavíš, chlape, ne, vůbec, teďka. Snad celou hru jsem tě neslyšel. Co, děláš si prdel? Snad, já nevím, poslední 2-3 minuty si neřek ani slovo. Jo, to já jsem bojoval, vole. Jo no, Vampy, měl jsi pravdu. 4 kedy oproti 4 kolům s Voltinou, to ne, to vezme on, no. Hele, lootbox, tak jdeme dostat ty legendárky. Styčte se, mám 69 kill. Já jsem dostal, vole, ikonu hordy, kterou jsem chtěl lávat teda. I vajzlo, no. Máš si prdel. To je dobrý, no. Jsem normálně na Evropu. Jo? Jo. Na Azii, ne? Evropa 2, to je rádio, na tom je ten Leoš Marešiu.